Já jsem si na úvod pro vás připravila pár obrázků, jestli přijdu, jak se to přepíná. A tak na druhou stranu. Tak pár obrázků pro ty, co ještě se nepodívali do našich útrob knihovny, tak jenom jak vlastně to u nás vevnitř vypadá v knihovně. A další fotografie jsou mý kolegové z referenčního týmu, jejichž malý vzorek tady je dneska se mnou. Takže to jenom, kdybyste nás náhodou potkali někde na pultech, tak už budete vidět, že jsme celý tým. No a nyní tedy k samotnému Mystery Visitingu. Mystery Visiting v Národní technické knihovně probíhal ve dvou bězích, a to poprvé v roce 2014, kdy jsme se primárně zaměřili, nebo ten Mystery Visiting byl zaměřený primárně vlastně na testování těch prostorů té knihovny a orientaci v té budově. A v roce 2015 už jsme se zaměřili více na uživatelskou přívětivost těch poskytovaných služeb. Proč jsme se vlastně rozhodli pro ten Mystery Visiting podruhé? A ten důvod byl takový, že vlastně v tom prvním roce se nám tato metoda osvědčila, že je funkční. A v roce 2015 už jsme se chtěli více dohloubky zaměřit na ty, vlastně na ty naše elektronické aplikace a databáze, které poskytujeme. A současně využít toho, abychom Mystery Visitory vybrali tak, aby odpovídali struktuře našich zákazníků. Tak nějaká jakoby, vlastně shrnutí toho, jak ten Mystery Visiting vypadal. V tom roce 2015 jsme nabrali vlastně 20 vizitorů, jejich struktura odpovídala právě složení té struktuře zákazníků a to bylo, že z 80% to byli studenti. Na samotné té realizaci toho Mystery Visitingu se podílel 6členný tým, který se pravidelně scházel na schůzkách, které probíhaly jako formou brainstormingu. No a jak jsme vlastně stavěli ten Mystery Visiting, bylo to na základě právě těch poznatků z roku 2014 a stejně tak na základě těch materiálů, které v tom roce vznikly, které jsme v podstatě aktualizovali a snažili se je vylepšit, tak aby nám co nejlépe odpovídali těm potřebám. Byly to 4 testované oblasti a to byly naše webové stránky, osobní návštěva, e-mailová a telefonická komunikace. Celkem jsme vlastně vytvořili 122 individualizovaných otázek. Tyto otázky byly vlastně přehrnuty do elektronického formuláře, který potom mohli vizitoři využívat buď v elektronické podobě, tedy vyplňovat ho v elektronické podobě, anebo si jej vytisknout a normálně v papírové podobě vyplňovat. Samotné testování probíhalo od toho 30. listopadu do 11. prosince 2015. Potom jsme vlastně začali vyhodnocovat ty výsledky a srovnávat ty oblasti, které se shodovaly z roce 2014 a 2015. Celková ta realizace byla ale hodně dlouhá, v podstatě probíhá až do dneška, protože ještě dnes tady vlastně prezentuji nějaké výstupy, takže i do toho to počítám. A ta příprava začala už v říjnu 2015, takže opravdu je to dlouhé, je to rok. No a teď k tomu, co vlastně jsme konkrétně testovali. Byly to naše webové stránky, jak už jsem už zmiňovala, pak to byl katalog tištěných publikací, nebo tištěných zdrojů, byly to ČSN online, tedy normy, Kramerius, nebo tedy vlastně databáze digitalizovaných dokumentů, pak to byla samozřejmě Samon, kde jsou jak elektronické, tak tištěné zdroje, samoobslužná zařízení, konkrétně tedy self-check, vracečka, infokiosky, multifunkční zařízení. Vizitoři měli také vyzkoušet rezervaci týmových studoven, které tady v budově poskytujeme studentům a akademickým pracovníkům. Také testování vlastně toho IT zařízení, které tady máme v budově, jako jsou ty terminály, na kterých pracují. No a komunikace vlastně s našimi knihovníky, samotné hodnocení těch knihovníků, registrační proces, již zmiňovaná také e-mailová a telefonická komunikace. Zahrnuli jsme do toho i tu orientaci v té budově. No a v neposlední řadě to bylo také ohodnocení toho, vlastně, jak jsou naši knihovníci značeni, jestli jsou vlastně zákazníci schopní je rozeznat. Tak, teď jsem se to dovolila rozdělit vlastně do takových dvou oblastí, a to na výstupy, co nás vlastně nepřekvapilo, co jsme jakoby očekávali, jakou zpětnou vazbu dostaneme, a na ty, které nás naopak překvapily v těch výstupech. Takže ten první bod, teda, co nás nepřekvapilo. Rozhodli jsme se otestovat i oblasti, o kterých víme, že jsou problematické. A bylo to z toho důvodu, že jsme chtěli získat nějaký silnější argument pro tu změnu. Prvním takovým bodem byly vyhledávací nástroje. Jak jsem zmiňovala, máme tady vlastně dva vyhledávací systémy, a to Samon a Viewfind. Viewfind vlastně vyhledává pouze v tištěných zdrojích, zatímco Samon vyhledává v obojích. Ten předpoklad byl opravdu takový, že je to pro ty zákazníky matoucí.
a výstup nebo to zjištění bylo opravdu potvrzením toho, co jsme se domnívali. No a jaký byl výstup, teda co jsme se rozhodli, že s tím provedeme? Tak rozhodli jsme se, že uděláme nový souborný vyhledávač, který by měl být právě sjednocen v tom viewfindu. A to bychom chtěli zrealizovat právě v průběhu roku 2016-2017. Dalším takovým palčivým bodem byl rezervační systém. Tam byla opravdu zase ta premise taková, že ten systém je hodně neintuitivní a chybový. No a to zjištění opět tohle to potvrdilo. Ta rezervace se zdařila 5 vizitorům z 8, nicméně všichni to ohodnotili tak, že se jim s tím velmi špatně pracovalo a že tam byly chybové hlášky. No a ten výstup. Rozhodli jsme se, že se pokusíme co nejvíce zjednodušit ty informace, které vlastně ten zákazník dostává při té rezervaci, takže upravit ty texty, současně to přeložit i do angličtiny, protože to dosud nebylo, takže cizinci, zákazníci, kterých tady máme také poměrně hodně, tak vlastně nemají šanci vůbec si sami tu rezervaci udělat. A potom nějaké přidělení možnosti z torna, jak pro všechny knihovníky, protože dosud to tak nebylo, byly to jenom knihovníci, kteří měli rozšířená práva, teď už to mohou dělat všichni. A stejně tak i pro ty samotné zákazníci, aby si mohli stornovat ty svoje rezervace. No a pak úplně poslední krok, který je takový dlouhodobější, to je návrh na vytvoření úplně zcela nového systému, kde bychom se my jako knihovníci mohli právě podílet na tom, jak by to mělo vypadat. A to plánujeme na rok 2017. Tak, další palčivý bod je multifunkční zařízení. Tady máme prostě ten předpoklad, nebo byl takový předpoklad, že jsou prostě poruchová, že tam dochází k těm chybovým úlohám, že se nevytisknou, zaseknou. To zjištění opět to potvrdilo. No a výstupem byl takový návrh, že vlastně se tady zařídí takzvané zařízení robokopy, kde ten zákazník si to obsluhuje zcela sám. Je to jednoduché a intuitivní ovládání. A můžou tam platit vlastně i neregistrovaní zákazníci, protože abych to ještě dodala, tak vlastně ty naše multifunkční zařízení jsou pouze pro registrované zákazníky a ten zákazník musí mít nahrané peníze na svém finančním kontě. Robocopy by se mělo teda instalovat, pokud mám dobré informace, v průběhu dneška, bude to vlastně testovací provoz a chceme to vyzkoušet, jestli to bude opravdu pro ty zákazníky přínosem. No a samozřejmě i videonávody, na kterých už jsme začali pracovat. V tuto chvíli máme v anglické verzi návody na obsluhu těch multifunkčních zařízení a na českém zatím pracujeme. A poslední bod byla ta orientace v budově, kdy jsme se říkali, že vlastně to označení právě těch samoobslužných zařízení, jako je vracečka, self-check, i ty označení vlastně těch fondů v tom volném výběru, tak ty zákazníky to úplně zcela nenavádí a oni se nejsou schopni sami zorientovat. Opět se nám to potvrdilo. Prostě když tam přijde zákazník poprvé, tak není schopen tyto zařízení sám najít a potřebuje asistenci knihovníka. No, výstup, co nám pomohlo, tak vlastně byla vytvořena virtuální prohlídka Národní technickou knihovnou na našich webových stránkách. Potom, kdybyste se chtěli podívat do té webovky, je tam link, takže se můžete podívat. No a opět zase videonávody. Tak, a teď se dostávám teda k tomu, co nás naopak překvapilo, co jsme neočekávali. Tak, byla to e-mailová komunikace. Tady vlastně kolega už o tom mluvil, bylo to sice v rámci SMSek, nicméně my jsme testovali to, jak dostávají, jako jestli ta zpětná vazba na e-mail správně, gramaticky, jestli je včas, jestli dostal informace, které potřeboval, ale stalo se to, že vlastně ve chvíli, kdy ten knihovník to přeposlal na jinou odpovědnou osobu, tak ve dvou případech se ten vizitor už nedočkal odpovědi. My jsme se rozhodli, že nějakým způsobem chceme nastavit ten proces, takže jsme se začali označovat tyto e-maily, které přeposíláme dál na další odpovědnou osobu a současně je pravidelně kontrolujeme. Takový dlouhodobý plán by byl právě zavedení Customer Relationship Management systému a to bychom chtěli zavést v roce 2017. Pak registrační proces, ten nás také překvapil, protože 2 z 8 vizitorů uvedli, že pro ně ten proces byl příliš hektický a těch informací vlastně nebylo tolik, kolik očekávali, že dostanou. No a my jsme se rozhodli, že ten registrační pult vlastně je pro nás hodně důležitý, protože ten zákazník tady získává ten první dojem z té knihovny a už vlastně si to potom sebou nese dál. Takže jsme zavedli školení pro sjednocení těch postupů a nějaké zjednodušení těch procesů. Naše vize je taková, že bychom měli online prodlužování registrací a do budoucna bychom chtěli zrušit registrační poplatek. Tak, názvosloví na webových stránkách. Tady to bylo také poměrně překvapivé. Zjistili jsme, že ty vlastně definované záložky na těch webových stránkách pro ně nejsou úplně srozumitelné, pokud je tady zákazník zcela poprvé a prohlíží si ty stránky.
protože používáme často knihovnické termíny, kterým oni nerozumí, nic jim neříkají. Prvním takovým výstupem je u nás úprava webových stránek právě s nabídkou referenčních služeb, kteří kolegové teďka aktuálně zrovna dneska zprovoznili, takže opět případně je k dispozici link, můžete se podívat. No a takový ten asi nejhorší bod, který je hodně dlouhodobě na řešení, a to je právě nízké povědomí o poskytovaných službách. Já jsem při vedení vlastně těch závěrečných pohovorů, které jsem měla se všemi těmi vizitory, zjistila, že ti, kteří k nám chodí pravidelně, a jsou to zejména studenti, kteří sem chodí opravdu každý den, tak využívají ty prostory opravdu jenom ke studiu. Využívají toho, že je tady teplo, světlo, internet, můžou si odejít na toaletu, občerstvit se. Ale oni nemají povědomí vlastně o tom, co ta knihovna nabízí, jaké další služby máme. Ať už jsou to třeba právě konzultační služby s referenčními knihovníky, MVSky, MMSky podobně. Oni vůbec o tom nevědí. Ani nevyužívají ty elektronické zdroje, často knihovny. No a na tento problém se zaměřil právě etnografický výzkum Aleny Chodounské, která je vedoucí referenčního týmu, takže ten bude případně také potom k dispozici v repozitáři v plném textu. Tak, dovolím si teda nějakým způsobem shrnout ten Mystery Visiting v roce 2015. Příprava a ta realizace byla taková hodně intuitivní. Nebylo to nějakém hlubším základu studií prostě odborných textů. V tom týmu jsme využili vlastně ty podklady z předchozího roku. A primárně to bylo zaměřené vlastně na ty zákazníky, na ty služby, ale v důsledku jsme zjistili, že vlastně ty výstupy mají mnohem větší efekt na naše interní procesy. Jako příklad tady uvádím právě školení pro zaměstnance, jak u těch nových i stávajících procesů, tak vlastně i těch činností na jednotlivých odděleních jsme zavedli školení pro všechny knihovníky, kteří sedí na pultech. No a zavedení mentoringu, kdy vlastně sami knihovníci přebrali zodpovědnost za určitou službu, případně pult, a vznikly takové mikrotýmy, které oni si vlastně vedou. No a zodpovídají za to, že ten pult nebo ta služba funguje, že se dál bude rozvíjet, průběžně nás informují a můžou vymýšlet vlastně další projekty. V letošním roce už teda Mystery Visiting neplánujeme, protože se chceme právě zaměřit na ty výstupy, které nám zešly z toho vlastně už loňského výzkumu. Je jich poměrně hodně a stejně tak vlastně se chceme zaměřit na realizaci vlastně těch podkladů, které zešly z té práce Aleny Chodounské. No, nějaké tipy, takové praktické, ty jsou hlavně pro nás, ale případně pro vás, kdybyste se do toho chtěli taky pustit. Tak byly to právě ty společné setkání realizačního týmu, které jsme měli pravidelně a probíhaly opravdu jako brainstorming, padaly tam myšlenky. A potom to byla možnost vznešení těch podnětů od všech vlastně oddělení knihovny. My jsme nabídli všem oddělením knihovny, aby přinesli nápady, co chtějí otestovat, co mají pocit, že právě si nejsou jistí, jestli je funkční. Takže tuhle tu možnost dostali opravdu všichni. No a jak jsem zmiňovala na začátku, tak je to dostatečný časový harmonogram, protože opravdu to zabere spoustu času, ať už je to od té přípravy, administrativy, i té komunikace a náboru vlastně těch vizitorů, tak po samotné to vyhodnocení. No a za mě i za vizitory, což jsem dostala zpětnou vazbu od nich, tak to byly ty osobní setkání, kdy opravdu jsme měli seznamovací schůzku, kde jsme se potkali, představili jsme si tu knihovnu jenom tak jakoby v kostce, protože jsme nechtěli, aby měli zase úplně všechny informace. A potom to byly ty výstupní pohovory, které probíhaly vlastně hnedka po ukončení toho testování. Oni mi zavolali, já jsem se s nimi sešla, měli jsme asi hodinový pohovor a vlastně tam jsme si to všechno jakoby zrekapitulovali, doplnili. Případně se mi vlastně ukazovala, jakým způsobem, co a jak funguje. No. A závěrem teda ještě samozřejmě jako všichni máme rádi, když nás někdo pochválí, takže jsem si dovolila tady vložit zpětnou vazbu od jedné spokojené akademické zákaznice. Je to tedy z letošního roku. No a tolik je tady za mě vše. Kdybyste se chtěli podívat na ten plný text té výstupní zprávy z Mystery Visitingu, tak je tady opět zase odkaz, bude v té prezentaci a jinak je přístupný v repozitáři. Takže tolik za mě. Děkuji za pozornost.